Čau, je středa 20. září, 4:04, takže to opět bude teplé a vlhké video. Tohle video bude totálně vohovně, dneska si jenom řekneme, co jak se tady děje a co se bude dít. Nic zvláštního, protože nemám nic připraveného a nemám čas teď řešit nějaké velké věci. Co se videí týče, já dneska snad dodělám už ten nákladák, pak začneme dělat karavany a jiné věci, tam už to asi bude trochu lepší s těma videama. Takže čím jsme chtěli začít? No vlastně nevím. Chtěli jsme začít tím, že kdo si ještě nevšim, tak videa většinou vydávám ve středu a v neděli. Já třeba tohle to mě úplně míjí, protože když sleduju nějaký lidi na YouTube, tak v podstatě vůbec neřeším, kdy kdo co vydává, prostě je nový video, tak se na něj kouknu, ale vím, že někteří z vás to řeší. Takže točíme video, protože je středa, takže videa od plantážníka třeba, to je jasný. Takže vemu kameru do ruky, takhle si to tady obejdeme, řekneme si nějaký naprosto nedůležitý věci. A tím koncákujem, děcka. Nebude to dlouhý, ale bude to krásný. Tak, za prvý třeba tohle. To jsem koupil tady v táboře asi minulý týden, předminulý týden. V bazaru. Cenovka 500 padé. Uskvarna 16-stovka, elektrická pila, já mám tu samou, jenom netuším, jestli je to taky 16-stovka, ale protože jsem ji zase odvez na barák, tak jsem to nemohl kontrolovat. Nicméně vizuálně vypadá úplně stejně. A protože funguje dobře ta moje, kterou jsem taky někde sebral, ani nevím kde, ale teče mi z ní volej a neměl jsem čas to řešit. Já jsem koupil teda ještě jednu, protože je to super pila. Má to sílu, řezalo to fakt pěkně, já už jsem s ní zase nějaký pátek neřezal. A tady ta jede, ale jiskří. Takže buď klasika bude zapatlanej, budou zapatlaný uhlíky volejema a pilinama a tak dále. A nebo ten motor je KO, nevím kolik stojí díly, ale samozřejmě jsme se pokusili to opravit. Případně koupit novej rotor, tak jako to vždycky bývají spálení ty rotory. Ale pilu bychom chtěli zachovat. Tak to je jedna věc. Další věc je tadyhle mi přibyl radiátor. To je nějak velmi zánovní radiátor, který jsem dostal od majitele tohohle baráku. On mě volal, jestli ho nechci, že ho jinak vyhodí, že doma měnili za větší. Tak jsem si ho odvezl, říkal jsem si, že se určitě bude hodit na barák, a takže ten tady zatím zůstává. Já ho musím pak zase odvést k nám na barák. Takže ty zbytky gauče, postěhování, já jsem z toho teď voškubal akorát ty molitany s těma hadrama, to odvez brácha. Tohle to jí zůstalo na matroš, protože tohle je fakt slušná jako pásovina ocelová a takhle jsou nějaký dubový nebo bukový, spíš asi prkínka, kde byl potřeba něco, nějaký kousky. On tady teď byl brácha, on jel ze stavby s bordelem, tak se tady zastavil. Jestli nemám něco na vyhození, tak jsem mu naházel nějaký bordel, co nám tady ještě zbyl. A už je zase fuč, nějak jsem ho a mám ho ani nestih natočit, ale to myslím, že není úplně důležité. Ale tady nám něco přibylo, to jsem koupil včera. Je to vlastně ta pomocná koza skládací se svěrákem, to jste určitě už viděli na jiném YouTubeovém kanálu. Já to za chvilku postavím, ukážeme si, jak to funguje, tak jako v rychlosti. Další věc, já jsem teď zase našel tohleto. Já jsem o tom ještě asi video netočil. Jo, co jiného by to mohlo být? Je to vlastně jako tekr. Natloukací tekr, já jsem to kupoval kvůli foliím, když jsme tloukli na střechu pod krytinu. Já jsem koupil dvě, ale použili jsme jenom jedno. A fungovalo to opravdu dobře, takže tady s tím třeba, když si to koupíte od Parkside, protože značkový samozřejmě stojí jako dost víc, tak s tím nebyly problémy. Fungovalo to dobře, prostě s tím jebnete, máte tam tekr. Tady, jak vidíte, je to odlučený.
když se někde nedocvak, tak tady tou druhou stranu jste ho tam tak jako pěkně tloukli. Plní se to tady z té strany. No, tady to vysunete, dáte tam ty spony a zase to tam zacvaknete a už to tam látíte. Asi je zbytečný vám ukazovat, jak to funguje, protože asi to všichni vědí. Je to klasický tekr, ty spony jsou tam vidět v tom, takže s tím říznete a máte tam sponu nastřelenou ve dřevě. Tohle se dá od Parkside doporučit, protože s tím nebyl problém. Teď jak tady byl brácha s bordelem, tak tam byly dveře, byly tam tyhle ty kliky, tak jsem si je z toho sundal. Bohužel, když jsem je sundal, tak jsem si všiml, že druhou stranu takhle někdo sprznil i samotnou tu kliku. Takhle někdo sprznil i ten štítek uříz. Ale nevadí, já jsem si říkal na venkovní stranu aspoň dveří do karavanů, co budeme dělat teď. Je to kovový, možná nerezový, nevím. Takže zvenku nechám tuhle kliku a zevnitř dám nějakou jinou, myslíte, ty sprzněný. Takže sbíráme ten bordel, kde se dá, jo? Klasika. Tak teď si postavíme tohle. Tak, takhle jednoduchý to je, si tady vezmete kus laťky, šoupnete si svěráka, dáte, docvaknete, tady to přepnete na zamknutí, aby vám to drželo a čekajte, já vám to ještě šoupnu kousek dál takhle, aby bylo vidět, jak to valí, jo. Jo, našlapete si to. Jo, tak, no aby to drželo, protože teď to nedrží samozřejmě, tak se tady musí přecvaknout a pak zmáčknout. A už to drží, už je to tam navždy. Já jsem to koupil hlavně na tu stavbu. Tam budeme řešit dříví a jiné věci, takže tohle by nám mohlo výrazně pomoct. Pak se to zase přepne, sešlápne, odjistí a už je to zase volný. Krása střídá nádheru, pak se samozřejmě tohle dá otočit, protože tenhle ten prostor toho záběru je malej, když vám to nestačí, tak to takhle stahnete, fouknete to tam obráceně a už máte trošku delší prostor, můžete tam cvaknout nějakou desku nebo podobně. Nosí se to za tohle, anebo tady za tu nohu, která je vlastně složená tady takhle dole. No, takže když to nesete na vejšku, což je nepohodlný, ale když tu nohu si složíte, tak jak je to složený, tak ona je tady takhle pod tím, tak za to nesete vlastně vzhůru nohama, je to pohodlný. Tady to se skládá tímhle, tak to složíte nahoru a je to krásné, jednoduché, stálo to 5500. Uf. Tak, jinak tady pořád rozebraný jeden kávovar a tamhle furt moje 6600. Kterou pořád nestíhám dodělat, ale zatím to není úplně důležitý, jenom mě tady překáží hrozně, jinak ji zatím nepotřebujeme. Tak nějak, když se mě pořád ptáte, mi posíláte nějaké zprávy, když se to mám stěhovat, tak to bydlení tady nám bylo prodloužené do konce tohoto měsíce, což je za, nevím, 10 dní to končí a takže za 10 dní už tady nemáme bejt a pořád je tady hromada věcí a my zatím nemáme kam jít, takže to bude zajímavý. I jestli nám to tady už neprodlouží, jakože je možný, že ne, tak nevím. Ty karavany jsou v dezolátu teď, na ty se jako skoro nešahlo a nic jiného nemáme, takže nevím, nebudeme. Přemýšlím, pod jakým most se tady vejdem. Na ty z nějakého veselějšího soudku budu prodávat třeba drona. Mám DJI Spark, kdyby ho někdo z vás chtěl, napište mi.
Nebude úplně jako za půl darma, ani za celý darmo. Bude stát nějaký peníze, protože není dobitej, není zničený, je dost málo lítaný, kupoval jsem ho jako novej, je k němu dokoupený příslušenství, včetně brašny a tak dále, a má velmi specificky upravený software. Za prvý je teda přepnutý do toho amerického módu, takže s ním můžete lítat několik kilometrů, a za druhý je upravený software na maximální rychlost, protože když jste si tenhle ten dron normálně koupili, tak on byl nastavený od výrobce, myslím, že na, teď nevím jestli, ale asi na 70% výkonu. A já jsem upravoval software na 100% výkonu, takže ten dron je ukrutně rychlej. Ukrutně. Takže to určitě není pro žádného zbrklýho nováčka. Bylo by lepší, kdyby si to koupil někdo už třeba starší, kdo má rozum, nebo kdo už má aspoň nějaké zkušenosti a tak. Pochopitelně rychle, jenom když ho přepnete do toho rychlého módu, jo? Když ho máte přeplej do toho normálního, tak se to pohybuje běžnou rychlostí, tak jako když si toho drona koupíte novýho. Já tady ten dron nechci nějak víc rozebírat, jak jsem jenom základ, kdyby o něj někdo měl zájem, tak mi napište. Já o něm možná natočím jedno video, nějaký krátký, abyste věděli, o čem mluvím. A já ještě řeknu jednu věc, ten dron jsem neupravoval tu rychlost proto, abych s ním mohl šíleně někde lítat, ale upravil jsem ze dvou důvodů. Za prvý mě zajímalo, jak rychlej ten dron ve skutečnosti umí být, když není omezený tím softwarem. A za druhý proto, že jsem ho používal na focení a natáčení, a když se potřebujete někam rychle přesunout, 100, 200, 300 metrů, 400 metrů, tak je hrozně výhodný, když si to můžete přepnout a on prostě valí, jste tam za pár vteřin, zase si ho přepnete do toho pomalýho a zase natáčíte nebo fotíte. Ta rychlost je třeba, samozřejmě je to rychlost jako kompletní, nejenom jako dopředu, dozadu, ale i nahoru, dolů. On, když třeba letí naplno dolů, tak skoro vypadá, že padá ten dron. On v podstatě... Ano, ten dron, když dáte páčku jako dolů, aby prostě začal klesat a aby klesal maximální rychlostí, s přepnutým tím přepínačem do toho rychlého módu, tak ano, on vlastně padá volným pádem a vrtulem a jenom udržuje stabilitu. Je to ukrutnej fofr. Je to jako zajímavý se s tím zalítat. Nicméně já ho fakt nepoužívám, já ho nevyužiju, já na to nemám čas. A takže rozhodl jsem se, že ho vystřelím někam. Někdo, kdo si ho jako užije víc trošku. Takže to je k našemu DJI Spark, hej. Tak to ještě, co je v plánu. Já dneska nebo zítra dodělám dodávku, tam musí jet na technickou, nevím, jestli tady na týden nebo další, pak musím jít vyzvednout ze servisu Peugeota, ten, co tady stál, ta 306, ten už je pojízdnej, funkční, jak byl nabouraný. Toho mi spravil ten kamarád můj, který už jste viděli, Peťana, a ten jeho kolega tam v dílně, ten už je hotovej, takže ho musím přebrat, dopravit asi sem, udělat na něm nějaký základní věci, aby nám to prošlo technickou, jakože ze spoda vorezliny odrbat. On není schnilej, on má jenom vorezliny, jak tak dlouho stál, hlavně třeba trubky a takový to, on to na technických nemají rádi, takže drátěným kartáčem ze spoda odrbat vorezliny, přematlat to nějakýma černýma hovnama, a pravej práh, on to má ty plastový prahy, takže ten pravej práh je kus ulomený přímo ze předu, tam je ostrá hrana, takže to tam musíme přilepit zpátky nebo přitavit to tam zpátky, aby to mohla na technickou, takže technickou na Peugeotu budeme řešit, taky technickou na dáci. Navíc mě za chvilku končí technická na Feldě a skončili nám už technický nedávno na přívěsech. Takže teď budeme řešit samý technický, ale musíme to zkombinovat s těma karavanama, protože musíme hodně makat na těch karavanech, aby jsme mohli brzo bydlet. Ono zatím je krásně, ale bohužel zima se blíží a my potřebujeme bydlet v karavanech. Takže budeme hodně dělat karavany, budeme stavět, budovat sprchy, záchody, obytné místnosti, zateplovat to budeme, střechu budeme dělat, novou střechu na té stávající střeše budeme dělat střechu mezi karavanama, stěny a
podlahu mezi karavanama. Všech bude toho hodně a pak se přesuneme na nějaký další zajímavý věci. Takže toho bude Tatra, já, ty vole. Já nemám čas. Kdybych měl čas, děcka, abych vám natočil takových... Kdybych měl čas jenom točit videa, ty vole, to bych vás zahltil. To bych mohl vyndat každý den nový video. Ale takhle snouby to s tím pracovním nasazením je těžký. Takže já doufám, že se neurazíte, nebo že vás neurazí tohle video úplně jednoduchý a stupidní. A už mě nic nenapadá. Tak já se ještě jednou zamyslím a pak se buď rozloučíme, a nebo ještě vám něco řeknu hezkýho. Jo, vím, co jsem ještě chtěl. Budu předělávat počítač teď svůj. Nevím, jestli by tohle téma někoho zajímalo. Já už jsem si sehnal nějaký věci na to, co tam potřebuji vyměnit. Takže budu hodně předělávat počítač, v podstatě jako hodně. Takže napište mi, jestli vás to zajímá. Konec konců napište mi všichni a hodně pod video reakce na těch spoustu věcí, co jsem vám tady řekl v tom videu. Ale zajímá mě taky, jestli by vás zajímal počítač, jestli tady mám nějaký nadšence do počítačů, co si doma sami předělávají počítače, udržují počítače a tak. Nemluvím o Noťasu, mluvím o klasickém PCčku. Moje PCčko není starý, on mi ho stavil kamarád. Kamarád Vojta, se kterým se znám od základní školy, a on je velmi nadšený profi ajťák, takže ten mi ho stavil za nějakou cenu a já se ho teď snažím ještě nějak jako zlepšit v uvozovkách. Takže tam budeme měnit nějaký komponenty, dost komponentů, a nějaký už mám sehnaný, něco mi ještě přijde. Takže buď bych... Zase mi někdo volá. Tak momentík, jo. Tak zase volá mladej, že přijede. Zase návštěvní den. Takže buď bych natočil video, jenom kde si o tom pokecáme, o tom počítači, a nebo bych natočil rovnou video, jak to nějakým způsobem budeme skládat, a samozřejmě bychom si o tom nějak popovídali. Co a jak. Takže to mi napište. No a teď už je čas rozloučit, než přijde další návštěva, protože očividně, jak je venku krásně, tak já bych potřeboval, děcka, aby takovýhle počasí vydrželo tak do 23. března, 23. prosince, 23. prosince, pak se trošku ochladilo a od 2. nebo od 1. ledna už radši, aby zase bylo takhle, to by bylo úplně super, že bychom vyřešili zimu třeba za týden nebo tak. A pak, že by bylo zase takhle a já bych byl úplně v pohodě. To by byla pecka, to by se to dělalo venku, co? No tak jo, ale teď už fakt konec, takže se děcka mějte hezky. A držte palce a napište mi do komentářů, co si myslíte o tomhle. A taky, ale nepište mi, že se vám tohle video nelíbilo, že bylo ohovně. To mi nepište, já to vím, jo? Ale kdo chce, kdo se neudrží, klidně napište, že video bylo ohovně. Ne, video bylo krásný a ohovně mi napište, ať to tam není jenom zprostý, ať je tam i něco hezkýho v té větě. A zároveň mi napište to, na co všechno jsem se ptal v tomto videu a co vás zajímá a nezajímá a tak. Takže teď už se fakt jako krásně mějte a pa.